Drazí přátelé, máme 21. dubna a já vás vítám u dalšího týdeníku. Dneska nás toho čeká zase tak nějak průměrně dost, ale zvláštní to bude v tom, že tam nemáme jenom herní záležitosti, ale i dost neherní záležitosti, které samozřejmě s hrama souvisejí. Že jste z toho úplně pitomí, nebojte se, já taky, ale bude to velice brzy objasněno. Tak jo, jdeme na to. Není to zase tak dlouho, co jsme informovali o tom, že se pracuje na nové beat'em up hře ze světa značky G.I. Joe. Tahle hra nenápadně připomíná první bojovky od Konami, jako byly třeba Crime Fighters Vendetta nebo první Želvy Ninja. No a teď máme konečně venku demo, abychom si hru mohli vyzkoušet. G.I. Joe Rise of the Cobra obsahuje dvě hratelné postavy a dva levely, které si můžeme vyzkoušet. Doplním jenom, že samozřejmě mluvím o tom demu a... Zkuste sami, uvidíte, jak se projektu momentálně daří, nebo počkejte na novou epizodu pořadu 20 minut, kde se tomu budu věnovat já. Se značkou Želv Ninja se v poslední době roztrhnul pytel. Máme tu vele úspěšný titul Shredder's Revenge, kompilaci her Kovabunga Collection, ve čtvrtek vychází ten port arkádovky Wrath of the Mutants, máme přislíbené hry na téma The Last Ronin a také podle nejnovějšího filmu, no a taky ve World of Tanks jsem viděl nějaké skiny. To, co vám ale chci teďka ukázat, je port roguelike hry z telefonu, která se dostane na Nintendo Switch. Jde o titul s názvem Teenage Mutant Ninja Turtles Splintered Fate, který nám slibuje akční řežbu doplněnou o prvky roguelike, což znamená, že levely jsou generovány prostřednictvím počítače a nikoliv pevně naprogramované člověkem. Ano, chápete to dobře, znamená to, že při každém průchodu hrou bude všechno trochu jiné. Dosud byla hra k dispozici pouze na zařízeních společnosti Apple a předpokládané datum vydání pro Nintendo Switch je červenec tohoto roku. Na světě se také objevil nový trailer na novinku jménem Anton Blast, která mi nenápadným způsobem připomíná zuřivost a zběsilost původních her Wario Bros. Tempo je na mě chvílema až moc zběsilé, ale přesto to může být dost zábava. Konec konců už jsem mockrát byl svědkem hry, co se na videu tvářila nepřehledně a v praxi byla úplně perfektní. Česká plošinovka BZC se původně dočkala vydání pouze na počítače. Její tvůrce Kodl se však nikdy netajil tím, že ji plánuje dostat i na konzole a to se momentálně potvrzuje. BZC míří na Nintendo Switch a hru si můžete už nyní přidat na seznam přání. Dočkat byste se jí pak měli už někdy v létě. A teď si trochu přihřeju polívčičku i já. Jak někteří z vás vědí, společně s Rainem pracujeme na nové hře Mighty Final Fight Forever, která je předělávkou, vylepšením a vzdáním holdu původní hře Mighty Final Fight z konzole Nintendo NES. Momentálně jsme už ve fázi finalizací a tak vypouštíme na svět nový trailer, který bude lákat na další dvě hratelné postavy. Jde o navrátilce z jiných dílů této série, ale víc už toho prozrazovat nebudu. Celou naši hru najdete na YouTube kanálu Bouncer Games a nový trailer bude dostupný veřejnosti už od 27. dubna ve 4 hodiny odpoledne, případně právě teď na našem Patreonu. Tak se zastavte na premiéru. A když už jsme u toho Final Fightu, Udon Studios oznámilo, že ve spolupráci se společností Capcom bude vydávat novou čtyřdílnou komiksovou sérii Final Fight, která bude spuštěna v červenci. Tahle série je založená na stejnojmenné arkádové hře z roku 1989, bude zdánlivě navazovat na již rozjetou Udonovu komiksovou sérii Street Fighter, protože, jak znalci ví, obě dvě franšízy se odehrávají ve stejném vesmíru. Navíc by měl Udon ke dní komiksu vypustit speciální crossover, který bude zdarma a ten crossover se bude jmenovat Street Fighter vs. Final Fight. No, na tohle to já se rozhodně těším. Pokud jste fanoušky Mafie, určitě vás nadchne novinka, že fanouškovské příběhové rozšíření s názvem Rise and Fall se dočká třetího a finálního pokračování. To přinese uzavření celého příběhu a finální vzestup Salieriho a Morella, kteří v čele Mafie nahradí Peponeho. Třetí část modifikace Mafie Rise and Fall by měla na PC vyjít v nejbližších měsících. A u Mafie taky ještě chvíli zůstaneme, teď ale u té oficiální. To, že je dle uniklých informací ve vývoji čtvrté pokračování této kultovní série už nějaký ten pátek není žádným tajemstvím. Co je ale pro nás zajímavé je fakt, že dle insidera jménem Kurakasis se společnost Take-Two, jen stojí za Mafií, chystá konečně oficiálně představit čtvrtý díl Mafie.
To znamená ukázat nám nějakou prezentovatelnou část této hry. A abyste neřekli, že jde jenom o střílení do tmy, Kurakasis je poměrně důvěryhodný zdroj, který nás předtím informoval už o několika hrách, ještě předtím, než byly oficiálně oznámeny. Jeho tvrzení se vždycky potvrdilo. Nezapomeňte se příští týden přijít podívat i na naše streamy. V úterý nás čeká 8-bitem nabitá pecka Goonies, která je inspirovaná stejnojmenným filmem, jenž u nás vyšel pod názvem Rošťáci v roce 1985. A ve čtvrtek se posuneme o několik generací dopředu, protože se vrhneme na novou hru Teenage Mutant Ninja Turtles Wrath of the Mutants, nebo spíš tak trochu staronovou hru. Tyhle želvy ninja totiž vyšly už v roce 2017 pro arkádové automaty, jenž se objevovaly hlavně po Americe a upřímně si myslím, že k nám se žádný nikdy nedostal. No a vývojáři až teďka po několika letech vyslyšeli volání fanoušků, jenž chtěli, aby hra vyšla i na konzole a počítače. Tudíž zde máme Turtles z roku 2017 konečně uspůsobené tak, abychom si je vychutnali v klidu domova a nebo na našem streamu. Takže nezapomeňte, v úterý Goonies a ve čtvrtek Želvy Ninja. Oboje startuje od 20 hodin na našem YouTube a Twitchi. Turbo Kid je hra, která se inspirovala stejnojmenným post-apo hororovým bijákem z roku 2015. Tahle akcí nabitá arkáda se nám ukázala v traileru už před nějakým časem, ale teď tu máme konečně novou ukázku, která vnáší světlo do tmy. Jde totiž o trailer, který nám ukazuje i datum vydání, které proběhlo už 10. května 2024. Takže ano, tušíte správně, hra je už 11 dní venku a vy si ji můžete pořídit za nějakých 20 éček. Tuhle novinku prolétnu jenom rychle. Jde totiž o kompilaci her Rocket Knight Adventure. Série Rocket Knight, jak jsem již informoval, se dočkala kompilace portované na moderní zařízení a také fyzických edicí prostřednictvím Limited Run Games. No a teď má venku i trailer. Pokud máte tuhle sérii rádi, určitě doporučuji se opustit na YouTube hezky se zvukem. Chystá se také nová beat'em up hra založená na komiksové sérii Lady Dead. Tahle hra by měla dorazit pro Nintendo Switch, PlayStation, Xbox a Steam a měla by se jmenovat Lady Dead Demonicron. Bohužel víc toho o ní zatím nevíme, až na to, že Kickstarterová kampaň by měla být spuštěna 24. dubna, tedy ve středu. Televizní společnost Comedy Central si objednala seriál šitý na míru. A proč to zajímá právě nás? Protože by se mělo jednat o 10-dílnou sérii založenou na značce Golden Axe od společnosti Sega. Celý vývoj tohoto seriálu by měl mít pak na starost právě Comedy Central ve spolupráci se Segou, Sony Pictures Television a Original Film. Těmhle animovaným sériím se v poslední době poměrně daří. Máme tu Cyberpunk, Castlevania, v přípravě je Devil May Cry a Tomb Raider a... Tak proč by nemohl vlastně klapnout právě Golden Axe? Co myslíte, bude mít úspěch sledovat hrdiny Axe Butlera, Tyris Flair, Giliuse Thunderheada, jak spojí své síly, aby zachránili království Yuria a porazili zlého Dead Addera? Já myslím, že stojí za to to zjistit. Autoři nám slibují poměrně dost kvalitní obsazení, co se týče dabingu postav, ale také děje. Měli bychom se dočkat všech tří klasických hrdinů, doplněných o panteřího muže, Chronose z Golden Axe 3 a také z Bruce novou postavu, která bude naše veterány doprovázet. Vivat Slovakia. Tahle slovenská open world akce, která je zasazená do 90. let a mohla by nám připomenout sérii GTA, odehrávající se v Bratislavě, je konečně k dispozici. Hra totiž ve čtvrtek vstoupila do předběžného přístupu obsahující první polovinu příběhových misí a vyzkoušet ji může kdokoliv, kdo si hru zakoupí. Minule jsem informoval o tom, že Apple otevřel své brány aplikacím třetích stran, a to včetně potenciálních emulátorů. Nejdříve jsme se dočkali emulátoru Game Boy Advance her, který byl ale následně odstraněn. A tak Jabko nedávno objasnilo, že emulátory, které přihrají soubory ROM od retroher, jsou v Apple Storeu povoleny a že eGBA bylo odstraněno, protože se jednalo o klon. Byla to zkrátka kopie jiného emulátoru a ne originální program jako takový. Nyní však zmizel i další pokus, a to emulátor konzole Nintendo Entertainment System. Co se tady stalo s BIMI, jak se nový emulátor jmenoval? Proč to zmizelo? No, BIMI měl být pokusným projektem pro testování, hraní a také import právě zmiňovaných emulátorových souborů ROM. To je podle nových pravidel Apple v pořádku, ale vývojář Tom Salvo se rozhodl, že poté, co si přečetl vše o soudním sporu Nintendo s Yuzu a eGBA, který byl odstraněn, prostě nechtěl riskovat, že se na něj snesou nějaké právní problémy, a tak svůj emulátor raději stáhl. Na konci filmového Ježka Sonika 2 se objevila scéna, ve které se objevila další známá postava z této série, kterou je černý ježek Shadow. Nyní se dle neoficiálních informací začal spekulovat o tom, že pro jeho dubbing byl na pozici obsazen Keanu Reeves, kterého můžeme znát hlavně díky sérii Matrix a John Wick.
Ubisoft a vydavatel stolních her Flyos Games oznámili novou deskovku Rayman the Board Game, která bude vydána koncem tohoto roku. Kromě oznámení a krátkého popisu hry víme o nové deskovce jen velmi málo. Průvodní text říká: objevte Raymana jako nikdy předtím ve zcela novém dobrodružství deskové hry. Spojte se svými oblíbenými hrdiny v epickém závodě, vyhněte se nebezpečí a zachraňte Tensis. Samotná desková hra je nápadem Maxima Tardifa, který je mezi deskovkáři známý jako designér loňské stolní strategické hry Earth, kde si až 5 hráčů může vytvořit své vlastní biomy, založené na přírodních zdrojích naší planety. Rayman the Board Game má být spuštěn někdy kolem 3. čtvrtletí tohoto roku a hráči, jenž mají zájem, se mohou přihlásit k odběru newsletteru, aby jim neunikly žádné další informace. Nedávno jsem informoval o superové knize 50 let videoher, která byla českou sbírkou herní historie, doopravdy nabitá textem, obrázky a informacemi. A také jsem říkal, že této zelené bibli předcházela ještě jedna kniha jménem O hrách a lidech, která byla bohužel vyprodaná. X-Zone však momentálně dělá dotisk a vy si ho můžete objednat za necelých 1000 korun. V našich schránkách by pak měla kniha přistát ještě během května. Knih s retroherní tématikou asi není nikdy málo, proto další kousek, který vám chci ukázat a jenž by mohl doplnit vaši sbírku, je kniha The Console Chronicles. Je to pokračování ke knize A Handheld History a jak už název napovídá, oproti svému předchůdci, jenž se zabýval historií handheldů, se tato kniha zabývá historií konzolového hraní. The Console Chronicles je nyní k dispozici k předobjednání na Amazonu za 40 liber a pokud byste raději měli přímé pokračování ke knize A Handheld History, chystá se druhý díl, který bude zaměřený hlavně na konkrétní a klíčovou dobu ve světě handheldových her. Éru, kdy na scénu vtrhli Sega Game Gear a Game Boy a také tragický zánik Atari Lynx. No je to, celý týdeník je za náma. Já doufám, že jste si to užili, že jste se bavili. Díky moc všem, co mi poslali nějaký tipy na novinky a pokud máte něco, co by tady mělo příští týden zaznít, pošlete mi to tady do toho mailu. Díky moc všem, co nás podporují na Patreonu, díky moc všem, co nás sledují na sociálních sítích a díky moc všem, co chodí na naše livestreamy. Mějte se hezky, opatrujte se, zase za týden a hlavně AU! Hrajte retro!